bavíme. Já vám chci představit Věrku. Věrka je cvičitelka a moje dobrá kamarádka. Lidi říkají, že jsme jako ségry. A my trošku ségry, jakože jsme, ale nejsme. No a Věrka právě je tak hodná a připravila pro nás a pro vás hlavně druhý díl našeho cvičení. Takže jenom řekni, Věruš, co to dneska bude. Tak, já vás vítám, já se jmenuji Věra Beroušková, budu vás provázet touhle sérií cvičení. A dneska jsme si připravili, jak se můžete přijít zacvičit s dětma třeba do parku. Takže jsem si říkala, že byste si mohli dát takovou půl hodinku rychlé chůze, nebo možná i nějakého lehkého běhu s kočárkem, třeba než vám děti usnou. A potom jsme připravili takovou 20-minutovku a dneska jsme se zaměřili na zadek a nohy. Takže se máte na to těšit. Tak a takhle to vypadá, když matky cvičí. Takže máme kočárky, uspaný děti úplně nemáme teda, ale oni si vyhrajou. První cvik je výpad vzad. Tento cvik uděláme 16x, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a ještě 8. Dávejte pozor, aby to přední koleno nešlo před vaši špičku a aby ta zadní noha šla kolenem kolmo k podlaze, jo? 3, 2 a poslega. Další cvik, tomu já říkám pavouk, začíná se ve sporu. Začínejte vždycky tak, abyste měli dlaně pod ramenama. A vaše tělo musí být jako jedna nakloněná rovina. Musíte být úplně rovně, neprohybat záda, vtažený pupík dovnitř. Tak a jdeme. Šlápnete si jednou chodidlem ke dlaní, druhým vyskočíte, vrátíte se do dřepu a zase jedete dozadu, do sporu, ťap, ťap a výskok nahoru. Takže zase vracejte vždycky ty dlaně z toho výskoku přesně k nohám. Bezvadný. Tenhle ten cvik uděláte 8x za sebou. Kdybyste měli nějaký problémy s kolenama nebo něco podobného, tak můžete když tak vynechat ten výskok. Jenom půjdete nahoru do stoje a vrátíte se zase hned do toho sporu. Tak dáme si poslední dva, dávejte pozor na děti. Tak a poslední jeden hezky do roviny. Přijeme třetím cvikem, tom bude zanožování. Takže dejte si ruce v bok, půjdeme jí zase 16 a zanožujte tou zadní nohou tak, abyste ji nekrčili v kolenu, protože potřebujeme, aby právě zabral ten hýžďový sval. Vždycky jdete do zhoupnutí do dřepu a do zanožení. Jo, takže výdechy se zanožením, pokrčit, za sebe, pokrčit a za sebe. Jo, vždycky do toho zhoupnutí, takže teď jdou stehna, teď zadek, teď stehna, teď zadek. Jo, a poslední. Dalším cvikem. Půjdeme ze skvotu do unožování. Stoupněte si do šířky vašich kyčlí a půjdete dolů do skvotu a unožíte. A jdeme na druhou. Dolů a unožit. Dolů a unožit. Dávejte pozor, aby při tom skvotu vám kolena nepředbíhaly špičky. Vždycky mějte váhu blíž jakoby k vašim patám a aby kolena nepředbíhaly vaše špičky. Máme to rovnou i ze zátěží, dolů, výdech, nádech, výdech, nádech, výdech, ještě vydržíme, dobře, a 4, 3x, 2 a poslední. Tak, další cvik bude na podložce. Srovnejte se tak, abyste měli v podkoleních jamkách pravý úhel a stehna s břichem v pravém úhlu. Takže spíš jakoby ty kolena vejš, protože vás to trošku nutí mít ty kolena níž. Jo. Lehněte si na ruku, ať nepřetěžujete horní trapézy a budete teď jenom zvedat tu horní nohu nahoru dolů. Jo. Takže jdeme 8, 7, váhu pořád malinko dopředu. Jo, stáhněte se tou nohou dopředu. 4, 3, 2 a teď budete přetáčet koleno ke kolenu, koleno ke špičce. Koleno a špička, koleno a špička, koleno a špička a dáme si ještě 4. Veškerý pohyb vedete patou, jo. 3x, ještě 2 a jdeme poslední, nepřestávejte a jdete koleno a propnout do stropu. Dobře, koleno a propnout. Koleno a propnout. Propínejte šikmo do dálky nahoru,
Dobře, výdech a ještě čtyři, propnout, třikrát, šup, ještě dva, šup a poslední, šup a hotovo.